Dvakrát ve školním roce otevírá Velkopavlovické gymnázium své dveře pro případné zájemce o studium, jejich rodiče a také pro absolventy školy. Ti mají možnost nejen si školu prohlédnout, ale také si na vlastní kůži vyzkoušet přijímací testy či shlédnout ukázky výuky a zájmových kroužků. Ten program je velmi zajímavý. Je to jednak představení jednotlivých učebních předmětů, mimoškolní a zájmové činnosti studentů, projektů, které studenti během roku řeší, a je zpestřený samozřejmě i soutěží, aby jsme vlastně zájemce o studium upoutali i takové vědomostní soutěži, kterou v průběhu návštěvy té školy řeší. Návštěvníky provádí většinou studenti, samozřejmě z doprovodu pedagogických pracovníků, a poskytují informace. V letošním roce jsou poměrně vítané testy, které si mají možnost uchazeči o studium napsat, takzvané přijímačky na nečisto, a využívají možnosti psaní testů z českého jazyka i matematiky. O zajímavosti programu rozhodně nebylo pochyb. Kromě přijímaček na nečisto a prezentací jednotlivých předmětů mohli zájemci navštívit ukázku japonského umění sebeobrany či zájmový kroužek robotiky. Zrovna jsme na gymnáziu Velké Pavlovice, tohle je třída sexta a máme tu teďka robotický kroužek spojený s astronomií. Tamhle máme dalekohled. Robot je ze stavebnice Lego. Celý robot spočívá v tom, že ho postavíme. Tohle je jenom konstrukce, bez programu neudělá nic. Pak si na počítači naprogramujeme v programu Lego EV3, kde z kostiček se skládáváme program. Na kostičkách můžeme dávat různě hodnoty a podle toho robot jede rychleji, pomaleji. Potom ty kostičky musíme různě poskládat za sebe, že třeba první ten robot jede, tak nejdřív dám kostičku na motory, motory se zapnou a jedou. Ale potom chci, aby robot zastavil, tak dám kostičku na tohle, to je senzor vzdálenosti, že měří, jak daleko to před ním je, nějaká překážka, a podle toho, jak daleko před ním je, třeba pojede rychle, anebo když bude, dejme tomu, pod 50 cm, tak se motory vypnou a robot zastaví. Chystáme se na soutěž Robotiáda, ta bude v Brně, nevím přesně kdy, ale těšíme se moc. Tam půjdeme na kategorii Sprint s naším turborobotem, kategorii Čára s tímhle. To je robot ještě z minulého roku. Celá Robotiáda probíhá relativně zábavně. Je to v Vida centru v Brně na výstavišti, určitě se přijďte podívat. Stejně jako studenti robotiky jsou ze svého zájmu nadšení také příznivci bojového umění Aikido. Aikido je novodobé bojové umění, které není zaměřené spíš už na to, že toho útočníka jaksi zničit až úplně zabití, ale je už jenom takový mírnější, kdy vlastně toho útočníka se jenom spacifikuje, ještě může vstávat, může ještě cvičit, a je to spíš takové cvičení harmonii, tělu, duši. Že vlastně se necvičí jenom ta tělesná stránka, ale i ta psychická, kdy vlastně člověk si jde na to tatami odpočinout a načerpat energii, odložit školu dál. Aikidu se věnuju už 5 let a přivedl mě k němu nová škola. Nastoupil jsem sem a zjistil jsem, že tady tento kroužek existuje, a chtěl jsem se naučit nějaké bojové umění, a abych se dokázal do jisté míry obránit sám. Pro koho je tenhle kroužek určený? Pro jakou věkovou kategorii? Kroužek je otevřený pro všechny věkové kategorie, jak můžete vidět. Jsme od, dejme tomu, základní školy až po úplně ty nejvyšší maturantské ročníky, takže opravdu pro kohokoliv, samozřejmě potom i pro starší věkové kategorie, můžeme pro dospělé například. Jak často trénujete? Máme trénink 2x do týdne, úterý a v pátek, takže dohromady 3 hodiny týdně. Potenciální studenti tu mohli shlédnout prezentaci jednotlivých předmětů, jako je matematika, biologie, či si prohlédnout jazykové učebny. Výborných výsledků dosahují někteří z místních žáků, například v ruském jazyce. Čorně, batinky. Správně. Výborně, snihavý. Pak tam bude list. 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 Kromě jazykových učeben byla otevřená také místní alchymistická dílna. Dnes tady máme ukázku pokusu, který se jmenuje Faraonovi hadi, což je taková efektní záležitost. Potom tady máme ukázku práce se sklem, kterou se nás děti také učí, a potom taková klasika pH indikátory, které se strkají do různých látek. Dne otevřených dveří se zúčastnili jak zájemci o 4leté studium, tak o to 8leté. Škola nabízí příjemné studijní prostředí, širokou nabídku vzdělávacích předmětů a také mimoškolních aktivit. Jaké jsou tedy dojmy samotných uchazečů a jejich rodičů? Já jsem přijela z Hustopeč a chodím na základní školu Hustopeče Komenda. Já taky. A já se zeptám, vy už máte za sebou prohlídku, jak se vám tu líbilo ve škole?
No, je to tady hrozně hezký, působí to tak jakože rodině a tak jakože příjemně. A tobě se to taky líbilo? Jo. A to se tady všechno dělali, vy jste psali prý i nějaké testy, jak se vám dařilo? No, takže my jsme tady byli, když to bylo poprvé, to bylo 1. listopadu, den otevřených dveří, tak to jsme byli na matice a dneska jsme byli na češtině. A bylo to docela těžký, ale ta čeština se mi zdá lehčí než ta matika. Čím vás tady tato škola zaujala a jaké z ní máte prozatím pocity? Tak zatím jenom pozitivní pocity. My jsme sem přišli už jenom z toho důvodu, že jsme dostali veskrze pozitivní reference od jiných rodičů, kteří mají o něco starší děti než my. A mně se obecně líbí ten koncept, že děti můžou z 5. třídy přejít tady na to 8. gymnázium a pak vlastně plynule navázat na střední školu. Takže toto si myslím, že jsou takové ty hlavní body, které nás nějakým způsobem přesvědčily, aby jsme sem přišli, školu navštívili a zkusili si tady tu přípravu na to přijímací řízení.